Všem kolegyním a kolegům přeji pěkný den. Zdraví vás Dáša. Připravila jsem si do tohoto videa tabulku, nástroj, který mě velice zaujal a každý víme, že ve SMA 14 dostal tento nástroj nové vlastnosti. Ráda vám představím inspiraci s tabulkou do anglického jazyka, ale také k rychlé přípravě do hodiny, a to tím, že si tabulku předpřipravíme do mého obsahu a máme ji neustále po ruce. Tak jdeme na to. Tabulku najdeme na liště nástrojů, každý ví, že si může připravit tím, že označí a vloží. Máme zde přenos tabulky, máme zde zvětšení, zmenšení a nejlepší nástroj v tabulce je upravit velikost, a to do čtvercové tabulky. Když vyklikneme, vidíme, že již není interaktivní, ale poklikáme-li jednou, můžeme tabulkou lehce pohybovat. Poklikáme-li po druhé, můžeme do tabulky psát. Klikneme-li do tabulky, vyklikneme menu, kde můžeme rozdělit buňku, odstranit, vložit. Při vkládání pozor, musíme vždy mít označený celý řádek nebo celý sloupeček, aby jsme mohli vložit řadu nebo sloupec. No a potom vidíme odstínování, to si ukážeme za chvilku. Přejdeme k inspiraci. Inspirace je připravená tabulka, kdy já jsem si předpřipravila tabulku do mého obsahu. Tady vidíte domy, když si rozkliknu, tak ji zde mám předpřipravenou a potom do ní vkládám novou slovní zásobu. V anglickém jazyce nemusím ji neustále připravovat. Takže vidíte i nový používáním mého obsahu se vyplatí. Zde máme nabídku, je to určitý předmět a děti odpovídají ano či ne. Je to výhoda, protože my tady můžeme skrýt, buď opravdu děti odpovídají na otázku, nebo mohou hrát skrývačku a zapamatování a učí se zároveň nová slovíčka. Na další stránce, kterou jsem připravila, ta už je propracovanější pro větší děti, kdy máme tady hru a vidíme, že tady máme časomíru a ozvučená čísla a abecedu. No a otázka zní, co je pod číslem a písmenem. A můžeme buď hrát jenom na vodorovná písmena nebo na svislá čísla, anebo můžeme určovat opravdu křížem to, co je ve slovní zásobě. Nová slovíčka, zase obrázek, ale i slovo. Takže potom mohou děti hrát na zapamatování, testíček, procvičování, zkoušení, různé věci. Vidíte, že tady máme i časomíru, že to může být také soutěž. Pokud si teda připravíte v mém obsahu předpřipravenou tabulku, do které potom jednoduchým způsobem vkládáte přesunem z galerie, poklepáním okamžitě můžeme psát slova, takže tato tabulka je velice výhodná a pro děti zábavná a poučná. Takže přeji vám s touto tabulkou hodně práce, hodně úspěchů a hlavně jednoduchou přípravu do hodiny.